nastal čas pomsty. I kdyby existovala jen malá šance, že to můžeme zvrátit, tak to musíme zkusit kvůli všem, kteří tu teď nejsou. Můžeme lusknout prsty a všechny zase oživit. Šest kamenů, tři týmy, jeden pokus. Myslel jsem, že když zlikviduju polovinu života, ta druhá bude vzkvěta. Ale vy předvádíte, že je to nemožné. Jo, jsme dost tvrdohlaví. Marvel Studios Avengers Endgame. V pátek ve 21.35 na Nově.